Tak já vás zdravím, milí diváci, u dnešního Urbexu. Máme zde další průzkum. Za mnou vidíte opuštěná budova. Navíc nacházíme se u hlavní silnice, kde tu pravidelně jezdí, občas tu jezdí auta. A proto s mojí kamerou se dneska můžete podívat na Urbex České republiky. Jestli se půjdeme podívat dovnitř a zjistit to tady, tak budu moc rád, když mi podpoříte odběrem. Kdy stačí zajít dolů pod tímto videem na tlačítko odběru i vedle na tlačítko zvoneček, aby vám neutekla žádná nová videa. A pokud se vám moje tvorba líbí, tak budu moc rád, když mě podpoříte lajkem. Jo, to bylo něco krátce na úvod. Užijte si toto video a jdeme na to. Takže jdeme dovnitř. Máme dneska dost velkou zimu. Sedíte sníh tady všude. Takže jak říkám, jsme v České republice. A jsme momentálně tady. Jo. Prudím se tady docela jako velkou vrstvou sněhu. Takže já to vidím tak, že jsem to zatím si dám tašku s něčím, jo? Takže tady jsme teďka v nějaký kůlně, jo. Což byla kůlna, s nějaké pravděpodobností. Jestli se odsud někam dostaneme, asi těžko dál. A nacházíme se docela v takovém jako v lesním porostu, kde tady jsou les a stromy. A vidíte, kolik je tu sněhu, jo. Takže to vidím tak. Se zkusíme nakouknout dovnitř. Kurňa. Vidíte, je cesta dolů. A jo, hodně jezdí aut. Jo. Navíc vidíte sami, jsme přímo u hlavní silnice, hned tady jezdí auta. Takže musíme tak nějak trošku, hlavně nenápadně, i když začíná se pomalu smívat, tak hlavně dost potichu. Takže tady ten barák, ale ten nás dneska zajímá. Jako vidíte, počasí teda absolutně šílený, máme zimu, minus 3 stupně, takových 15 cm leží tady sněhu. Boty mám úplně od sněhu. Jo, pro nás je nejdůležitější najít cestu dovnitř. Tady vidíte, jezdí auta. A vidím, že to je asi dost vyklízený, tenhle dům. Je možný, že asi vyklízej. Jo, takže teďka, pokud bude trošku tma, tak se nedivte, ale pokud možno, tak se snažím teďka tady ze tmě, jo. Tady je to zamčený všechno. Tak se nedostanem. Takže uvidíme se, když tak, až budu uvnitř budovy. Takže dostali jsme se do jedné místnosti, můžete sami vidět. Jo, tady nějaká zablená pohovka. To je samozajímavý. Jako nevím, co to kdysi sloužilo, jestli nějaký sklad či podobně. Ale celý ten areál je jako sám o sobě dost zajímavý. A kdo ví, co to vlastně kdysi bylo. Teď jsme tady uvnitř. Takže z největší pravděpodobnosti asi to byla nějaká farma. Budete cítit slepičence a podobně. Ale nevím, že už to asi nějakou dobu opuštěný. Budeme dovnitř. Jako celka se dostal, to bylo docela zajímavý. Tady jako mě zajímají i fascinují tady tyhle ty pomalované stěny. Buď to byla nějaká škola nebo nevím, co to mohlo být, ale vypadá to takový jako historický jako cihelný kameny. Jako to vypadá hodně zajímavě. Tady vidíte hlavně vrata. Tady dokonce i půda. Tady dveře, ale to jsou ty plechové, co jsme viděli. Zkusíme to tady projít celý. Tady
Nějaká kulna, to jsme přímo u hlavní silnice, jo. Takže tady se moc svítit nebudu. Je nějak plechy. Další plechy. Co starý ramínko. Jako nevím, co to bylo, možná to byl nějaký dům prostě nějakých lidí, kteří tady bydleli. Je to mají sklep. Takže já to zkusím, já jsme tady viděli schody nahoru. Jestli se někam dostanem. Taky nevím, v jakém stavu jsou, ale... Jo. Jako tohle dům jsem našel čistě náhodou prostě na mapách. Jo, netušil jsem se tady jako, co to je za dům, ale to asi půda. Takže to bylo asi jenom jedno přízemní. Prostě přízemní dům, tady jsme přímo na střeše. Tady asi jako nic zajímavého, no, tady je střecha prostě. Tady je sníh, protože tady okno rozbitý. Jo, takže tady jako asi extra nic zajímavého nenajdem. Jo. Zkusím to tady ještě nějak projít. Jo. Ale jak říkám, to jsme prostě na půdě, jo. Takže dnešní průzkum, no, sice bude dost krátkej, ale doufám, že aspoň jako si to něco odnesete. Myslel jsem si, že tady ještě další patro, jako třeba podkroví, nějaký pokoj, ale vidím, že je to čistě jenom půda. Můžete sami vidět, ale tam nebudu cítit ven. Takže bych to viděl tak, že zpříme mezi tu půdu, trval se ten sklep. Což doufám, že tam na něco zajímavého třeba narazíme, třeba ne. A je tady teda hodně pavučin. Což abych řekl pravdu, já pavouky zrovna nemusím. Ale jako, nedávám nic dělat, to vlastně si dělat. Tady byla nějaká kotelna, největší pravděpodobností. Tady se topilo. Jako, ta budova tady je kdo ví jak stará už. Jo. Jo, takže to je asi finish, tady je Schluss aus Ende, prostě konec, tady jako dalu se nedostaneme. Jo. To jsem si myslel, že to bude trošku větší, ten sklep, ale když se na to tady tak jako dívám, tak to není moc velký, no, tady už vlastně je venek. Takže, jako je docela malý, mám pocit, že možná tady něco bylo za tu stěnou, ale nevím. Takže jako takhle na rovinu můžu říct, že ten barák je dost jako balej. Počítal, že možná asi jenom pro nějakou jednu, prostě no, nějaký pár, nebo prostě nějaký dva farmáře. To asi bohatě stačilo, ale myslel jsem si, že ten barák je větší, protože ono to vypadalo dost velký, když jsem to viděl. Jo, tady možná měl nějakou tu koupelnu, kde se tady umývali, nějaký záchod. Jo. A to asi tak všechno, nějaký sklep dřeva. Takže možná jim to asi bohatě i stačilo takovýhle dům. Nepotřebovali nic jako luxus, ale když se dívám, znamená tady třeba, namířím na ten vrch, tak vidíte, takhle se kdysi to dělalo. Jo. Tady ještě starý okenice. Kachličky tady všude na zemi. No je možné, že třeba tohle byl pokoj. Ale vidíte, to už je tak starý ten barák. Že tak starý barák jsem teda jako myslím v Česku dlouho neviděl. Jo. No, tady toto byla trošku zajímavější místnost aspoň, tady staré dveře. Tady i vidíte sami. To bylo v každé místnosti, mám pocit, že možná tady buď to opravujou, anebo tady byli nějací zloději, kteří tady pokradli káble, které byly tady. Vidíte sami. Snažil se pokrást, co se dá. To prostě tady jsme v České republice, jo. Takže to tady je víceméně normální. Jo. A teď jsme na ty zahradě a tam mám pocit, že je nějaký hotel, ale ještě bych to zkusil projít tudy. Jestli se někam dostane, protože tady jsou... Jo, to už je nic. Takže já to vidím tak, že... Jako barák samo o sobě je to dost zajímavý,
Sice vstup tady semka byl docela složitý, musel se to celý obcházet, jako nic, jako jednoduchý to nebylo, nic si zasplnil totálně telefon, protože jsem lezl po jednu kopci a přímo jsem z toho sletěl s telefonem, takže jako ten telefon je trošku špinavý, ale co se dá dělat, nakonec už mám pocit, jestli 5, 5:30 večer, jo, což už jasně ukazuje ta tma, ale jako myslím si, že za tady tohle toto stálo a já si myslím, že aspoň nějaký urbex tady z České republiky je. No nic, jak vidíte, dnešní video bylo zkrátky, co se týče historie, nevím vůbec nic, bylo to čistou náhodou, jsem tady to video našel, ale počítám, že to možná měla nějaká rodina nebo nějaký farmáři, kteří tady pobývali a kteří tady bydleli. Proč je pomalovaný ty stěny, možný, že to třeba byl dětský pokoj, ve kterém teďka jsme, možný to je, ale jak říkám, historii vůbec neznám a jako nejsem nějaký člověk, který by si vymýšlel historie, to fakt jako ne. Pokud o té historii nic nevím v tom videu, tak třeba se do ní dočtu na internetu a pak to řeknu na úvod, ale pokud o té historii fakt nic nevím, tak vám to samozřejmě hned řeknu, že o té historii nic nevím, což je i tenhle případ. Ale já si myslím, že samo o sobě i tahle budova určitě nějakou historii měla, něčemu určitě sloužila, ale to už se člověk nikdo nedozví. Takže to bylo vlastně něco k tomu. Teďka jsem si vzal takový ten, jak bych tomu řekl, tu selfie tyč, kterou mám doma, takovou dobu jsem nepoužil, doufám, že aspoň to nebude tak roztřepaný, protože nemám stabilizátor a počítám s tím, že teďka, jak jsem v té České republice, tak si nějak koupím. Takže uvidíme to tak, že najdeme cestu ven, půjdeme zpátky a před barákem bych to asi zakončil. Pěkně zase cestou ven, co jsme šlezli tady tudy, jo, tamhle je nějaký právě hotel, vidíte sami, jak to vypadá. Totálně rozpadlý. Jo. Takže já to vidím tak, že to vezmeme tudy zpět. Je tady ten právě ten sklep dolů. A vidíte, kolik je tady jako šílený to počasí, jak je tady ten sníh. Jo. No tady bylo nejspíš asi hlavní dveře, ale ty jsou zamčený. Takže tady se nedostaneme a já to vidím tak, že to vezmeme tak, jak jsme se dostali sem, tak to vezmeme i zpět. A já tady ty okýnka, tady dřevo. Bohužel jako tady tím plotem se dostat nedá. Je to zamčený. To jsem zkoušel. A jiná cesta, mám pocit, že asi nevede, možná vede, ale nevím, je to tady dost rozbagrovaný a rozkopaný. A vidíte, jak je tady hodně sněhu, tak člověk ani sám neví. Do pytle, je to ta šílená díra, jo. Takže tady asi těžko budu lézt. Vezmu to tak, jak jsem tam lezl předtím a nebudu tady vymýšlet taky věci, takže to vlezeme zase tady tudy. Vidíte i nábytek. Tady vylezli. Zajímavá. My jsme docela seděli tady těch nových postelí, proč tady jsou. Jako nemám absolutně ponětí. Tady nějaký plast, ale je zajímavý. Ha? Takže tady jako vidíte sami, už tady toho nic nezůstalo. Lezli jsme samozřejmě tudy. Jsme se nějak dostali. Že jiný vstup není, ale samozřejmě jako fascinují tady ty nové postele. No? Takže tak to vylezem ven a uvidíme. Jo, takže tady to vylezeme zpět. Tady vám můžu aspoň ukázat ten barák, co jsme prozkoumávali dneska. Jo, já ještě tady musím pro tu tašku, tam mám ty věci. Jako tenhle barák je docela zajímavý, možná kdyby se dal koupit,
Nebylo by to na škodu. Vidíte sami, že tady byla i taková terasa, pokud to samozřejmě vidíte, což nevím. Ale vidíte, kolik je tady sněhu. Šílený tady v tom chodit. Takže já to vidím tak, že tady si vezmu tu tašku. A vidíte i ty dřeva. Jo, a tady byla právě nějaká ta kůlna, no. Nevím, co to mohlo být. Jo. Jak tady vidíte, i takový přístřešek celý, což mohlo tady být jako fakt dobrý na nějaký ten pobyt. Ale jak říkám, historie neznám a fakt máme zimu. Už chci co nejdřív domů, navíc mám úplně dur promočený boty. Tak bývá, když taky počasí. Takže vezmeme to tady zpátky před barák a tam bych to prakticky celé zakončil. No, tady byla přijezdová cesta, která vidíte tady úplně na padrč. To už tady ani prakticky není. Takže, když to vidíte, ten barák celý, tak to je on. Je to dost děsivý, ale zajímavý. Takže toto je z dnešního videa úplně všecko. Vidíte sami, nic tam není. Je to víceméně prázdný barák tady uprostřed lesa, u silnice. Ale myslím si, že aspoň nějakou, jako něco jsme aspoň prozkoumali, něco na území České republiky. Nevím, kdy to vyjde, ale počítám, že až to vyjde, tak už budu zpátky v Anglii. Jinak fakt je tady zima, takže půjdu co nejdřív domů. Doufám, že se vám to video líbilo. Nezapomeňte zanechat like, nezapomeňte zanechat odběr. Sdílejte toto video a sledovat mě na sociálních sítích, kde se dozvíte další informace a nejspíš i aktuality. Takže to už ode mě úplně všechno. Já vám děkuji za vaši pozornost a pokud možno vám přeji krásný zbytek dalšího dne. Takže do té doby zatím. Čus.